Dobrý den, jmenuji se Lucie Kavková, jsem realitní makléřkou Eregarancie Kolín, kde působím od roku 2007. Jsem tady s panem Januškem, naším poradcem pro hypoteční úvěry. Dobrý den. Dobrý den. A připravili jsme si pro vás pár krátkých videí na téma hypotéky. Pojďme tedy na to. Co je to hypotéka? Hypotéka je úvěr, který je zajištěný nemovitostí a velmi často se také používá při její koupi. Znamená to, že dáte bance do zástavy nemovitost, banka má taky jistotu, že budete úvěr splácet a za to vám poskytne lepší podmínky. Se kterými bankami spolupracujete? Spolupracujeme s 10 největšími bankami v České republice, takže si vybere každý. Jakým způsobem vybíráte tu pravou banku pro klienta? Mnohdy je tou pravou bankou už ta banka, kterou klient sám má, a mnohdy vyřídíme jenom úvěr u stávající banky, ale pokud se stává, že jeho domovská banka nechce úvěr poskytnout, nebo se klientovi nelíbí podmínky, tak potom hledáme jinde. A celý ten proces řízení úvěru jak trvá asi dlouho? Může trvat 14 dní nebo také 3 měsíce. Vždycky záleží na tom, jak dlouho se vyřizují papíry a dokumenty s tím spojené, v průměru měsíc. Závěrem tedy, vyplatí se hypotéka pro klienty? Ano, vyplatí. Nejvíce oceňují lidé to, že vědí, že když budou v penzi, tak nebudou platit nájem někomu jinému, ale že budou, jak se říká, ve svém. Mnoho lidí si také nemovitost pořizuje z toho důvodu, že v ní chtějí sami podnikat nebo ji pronajímat. Vidíte tedy sami, pokud uvažujete o koupi nemovitosti, obraťte se na mě. Ráda vás provedu celým procesem a společně pak vyřešíme i financování. Těším se na viděnou. Na viděnou.